Rybáři zažívají úspěšnou sezónu. V posledních týdnech se podařilo chytit už několik rekordních úlovků. Tím zatím posledním je bezmála 2 metry a 30 cm dlouhý sumek. Ulovil ho z velkého rybníku u Karlových Varů 46-letý pan Hodina. Na takovouhle rybu prý čekal dlouhých 35 let. Karel Hodina z Chebska už není od včerejšího večera hledajakým rybářem. Chytil kapitální kousek tohoto sumce. Klubu vybral ideální dusné počasí. Chytal na živou návnadu. Na cenu asi 20 cm. No, to probíhalo, no, natřeli jsme se trošku, no, zapotili. Slyšel jsem, že tady nějaká takováto monstrózní ryba bude. Zastavím se na tomuto 100-kilogramovému sumci, který tužil přes 30 let, přezdívali Tonda. My si teď samozřejmě trofejní rybu změříme, abychom znali přesnou délku. 229. V letošním roce pravděpodobně ještě podobný úlovek zaznamenaný nebyl. Někdy se rybářům podaří z vody vytáhnout ještě větší sumce přes 2,5 metru dlouhé, ale hlavně v zahraničí, v Itálii nebo Španělsku. A my ještě přidáme pro vás spontánní a pozvání na noční televizní noviny. Vidíte o tom, že jsme okradli diplom.